Estera. Tak jedem. A co děláš? Mluvíš? Pantomima? Ne, pantomima, ukazuje. Můžu? Můžu? No, tak jo. Koukej, dvě slova. První. Druhý. Druhý. Okno, koule, míč, balón, kruh, kruh. Polární kruh. A první. Asi rodina. Kruh, já vím. Ten rodinný kruh. Jak se vyrábí keramický kruh? Keramika. Keramický kruh, ne. Jako člověk, co dělá keramický na keramickém kruhu, jo? Kruhem. Jo, ty myslíš, no, hrnčík. Hrnčíský kruh, hrnčík. Hovno, jo, všechno. No, já jsem se vlastně. Tak já jsem se vlastně. Takže kolik